Střední odborná škola civilního letectví oslavila 60. výročí vzniku. V rámci oslav představila i nový letecký trenažér, vznášedlo a letoun. To vše budou mít studenti nově k dispozici pro výuku. Střední škola civilního letectví oslavila 60. výročí. Nechyběla ani přehlídka dobového letounu. Návštěvníci si mohli kromě pilotního trenažéru vyzkoušet i projížďku ve vznášedle. Nechyběla ani prohlídka dobového stíhače a tříd pro praktické vyučování. Výjimeční jsme v tom, že se snažíme tady vytvářet stále rodinné prostředí. To znamená, nejsme školou o 800 a více žácích. Dále je to těsný kontakt s nejmodernějšími technologiemi díky partnerům na letišti, protože některé odborné předměty vyučují odborníci přímo z praxe. Velmi často jsou to naši bývalí absolventi. Slavnostní události nenechali ujít ani radní hlavního města. Praha chce školu, která úspěšně spolupracuje s Ruzyňským letištěm, dále rozvíjet a podporovat. Toto je zcela jedinečná škola, jak v rámci České republiky, tak Prahy, a vychovává odborníky, kteří jsou dále využiti na letišti Praha, a myslím si, že i kvalita těch studentů, z níž někteří působí přímo i ve řídících funkcích statutárních orgánů letiště či Aeroholdingu či Českých aerolinií, je důkazem toho, že ta škola má úroveň a že vychovává dále kvalitní studenty a vlastně i další pracovníky. Tato unikátní škola oproti jiným se může pochlubit 100% uplatněním absolventů na trhu práce, což se v dnešní nejisté době s poměrně vysokým procentem nezaměstnanosti počítá.